musíme nějak všichni přijít. A vyfotíš taky univerzitám s tím masem. Počkej, vyfotím tě, beru foťák. Ale vyfoť to, jo, tady, tak máš tam prsty, jo. No tam si můj. Ty vole, si to dal. Co jsi říkal tady, vole? To tady ne, ten taky ne. Co směješ, vole? Drž to, nebo kuda to spálí, ty vole. Počkej, ne. Podrž to. Pičo, to se vyplo. To je jasný, ne? To držím. Ty vole, plno plynu, ty vole. To je plynu to vole. Tak kde se to zapíná? Blázne jeden. Vole, tady ne. No. To. Tak u mě to není nic novýho. Musíš tady něco neudělat. Ne. No, máš vypitý baterky. To je blbost, to jsou nový. Odpověď nám třeba. Já to záleží, jo, to je. Vy to si vydaj. Pojď na to. Co to je, ty vole? No. Baterka je plná úplně, ty vole, spotřený. Říká, že si helmu, ty vole, nebo spotřený jsem. To ne. Máš ty velký, jo? Ty velký. Baterka plná, tam opravdu, no. Jo, a když mi víc na kůže, jako Už to nejde dál. zasah. A? Jo? Musím držet? Jo, to. Tak držte. Co taká, to nic nedělá. Drž to, bude romáčí to celý. No? Aha. Máte výdržku? Tady vede. Dělá mučí, to je. Daj to musím lehnout. To musí koukám. A spotku nápětí. A jo, svá tam nevidí deterecký a všechno, ty vole. Si mohl teď. To dávám půl. Dobrý, bacha. Já vedro má jak stuží a ty to teplo, stejně. No, tak taky bude zima nebo. Musíš to užít, ty vole, teplo. Teď si užijeme všechno. Eťo, jsi tam? A ona mluví, vole.